Ahoj, já vás vítám u videa, která natáčím s jednotlivými tvůrci nekomfortního víkendu. Dneska to bude video s Gabi Kolátorovou a Gabi znám v podstatě už 2 roky, že jestli se nepletu. Mhm. A to přitom bydlíme kousíček od sebe, ale museli jsme se potkat až, myslím, poprvé někde u Prahy. Myslím si, že to byla tehdy Modrá stodola. No a momentálně spolu dáváme dohromady program a celý workshop nekomfortního víkendu. A já bych se, Gabi, chtěl zeptat vlastně, co pro tebe je nekomfort, nekomfortní zóna? Vezmeme to hnedka z prutka. Ahoj Kubo, ahoj všichni. Já vás zdravím. To je pro mě nekomfortní zóna. No, většinou to je takový jako, že je to pro mě je to takový na hranici strachu, lehkého vzrušení, tak mě to jako lechtá a uh, je to, je to vlastně hodně o takovém pocitu, že vím, že potřebuju vstoupit do něčeho novýho. Mhm. A, ale je tam spoustu důvodů, proč to neudělat. Takže, takže mě to jako mám pocit, že mi to vždycky tak jako provokuje v něčem, jo? Že se mi to furt vrací. Se mi to furt vrací k tomu, abych se nad tím znovu a znovu si s tím jako zůstala, jo? Že mi to nenechá spát vlastně, když něco do něčeho mám novýho vstoupit, jo? Je tam právě jakýsi vzrušení a zároveň tam někde vzadu vím, že je to nevyhnutelný, ale to, že nad tím hodně přemýšlím, tak se to jako vlastně zdržuje, nebo tak dělám ty kroky zpátky. Jo? Jestli to bylo to, na co se ptal, na ten proces, nebo Tak já to beru, že každý vnímáme to, co je nekomfortní zóna, trošičku po svém. mm, Přeci jenom každý máme nějaký svůj slovník, nějaké svoje vnímání toho světa kolem. A tak jak každý máme jiný práh bolesti, tak si myslím, že každý máme i jiný práh komfortu, nekomfortu. Takže mě zajímalo primárně, jak to vnímáš ty. A hodně se mi líbilo to, že jsi to označila jako nějakou tu hranici strachu, něčeho, a současně něčeho, co víš, že jako nebo vnímáš, že máš udělat, ale je tam nějaké to přemýšlení a spousta racionálních důvodů, proč do toho nejít. Říkám to dobře? jo, úplně přesně. Super. Úplně přesně tak to je, no. No. A nabízí se toho hodně z té racionální jako roviny Mhm. většinou. A když bych se zeptal, vzpomeneš si, kdy jsi třeba teď v poslední době vystoupila ze své komfortní zóny a vydala se vstříc strachu a začala si čelit svému strachu nebo obavám? No, tak není to tak dávno vlastně. Je to zpátky pár dní, no. Bylo to na summitu, kde jsme byli spolu. Vlastně jsme i seděli spolu na jevišti. Tak jsem, tak jsem dostala možnost tam promluvit o něčem, nějakým uvědoměním nebo něčem, co mi hodně změnilo život. A tak jsem tam sdílela na summitu svůj příběh, ale vlastně jsem si uvědomila, že to nebylo úplně pro mě právě komfortní, jo, protože přesně tam ve mně probíhaly tyhle,
takový ty, jakože na jednu stranu vzrušení, jakože jo, teď vlastně jako co víc můžu jako udělat, než sdílet svůj příběh, aby pomohl někomu jinému. Jo, protože mně přijde, že to je jako úplně nejvíc, když lidi sdílejí a naslouchají si, protože, protože potom vidím, že nejsem jako sama, že je víc těch lidí, co něco takového může prožívat a oni zjistí, že je tady někdo další. Jo? A já jsem jako cítila, že to chci. A zároveň tam byla ta část, která říkala, ty jo, to je hodně osobní, to je takový, mm, teď najednou budeš vidět víc, jo, víc jako se ukážeš na to světlo, že tady jako seš a, a no, takže toho bylo hodně okolo toho, ale zároveň vlastně tam byla ta ohromná touha, kterou mám, taková to, co mě vlastně rozsvěcuje a tak jako mm, motivuje, je to, že já prostě mám takovou přirozenou potřebu pomáhat lidem. A vlastně v těch oblastech, kde já jsem vlastně, kde mě se změnil život k lepšímu, kde mě se změnil život, jak vlastně v rodičovství, tak i v partnerství, nebo jo, proto, mm, proto jsem vlastně transformativní a vztahová koučka, protože to je to, eh, co vlastně úplně miluju, no. Když lidi najednou zjistí, že jsou v pořádku a že je tady někdo, kdo jim naslouchá a nehodnotí je a bere je s tím vším, jak to mají v tu chvíli, jak se v tu chvíli cítějí, protože mě to vždycky taky ohromně pomohlo. Takový to přijetí, vlastně ta důvěra, to bezpečí, jo, který jsem třeba zažila já, tak no, takže, takže to bylo na tom summitu, že nakonec jsem do toho šla i s tím strachem, že nevím, jo, že to bylo, nakonec mě to nevím vlastně na poslední chvíli jako uklidnilo, to bylo zajímavé, že jsem měla spoustu představ o tom, jak by to mohlo vypadat, co by se mohlo stát a jak to tam prostě racionální část prostě mi nabízela ty příběhy všechny. A nakonec vlastně, než jsem vstoupila na to jeviště, na to pódium, tak, tak jsem jako cítila, že vůbec nevím, jaký to bude. A to mě nějak jako uklidnilo. Hmm. Jsem se jako vlastně byla jsem zvědavá, jak to jako dopadne. Celý, jo. A jak to teda dopadlo? Jak to hodnotíš teď, když už je po tady tomto výstupu z nekomfortní zóny? Hmm. No úplně jako vůbec to není možné zahrnout moje předešlé představy, protože to bylo tak jako vlastně jiný než ta představa. Byla to ohromná zkušenost, že najednou jsem vlastně našla v té zkušenosti a v tom, co probíhalo tam. Já jsem, já jsem tam cítila ohromný klid. I tu nervozitu. A jako by tam bylo všechno. A byla jsem neuvěřitelně přítomná. Mám pocit, že vlastně vůbec nevím, jestli jsem si tam něco myslela. Jo, že jako by to tam najednou nebyl proto prostor. A jenom jsem tím byla.
Já jsem vlastně byla jenom tím prožitkem, co jsem tam prožívala. Takže to bylo pro mě ohromná zkušenost něčeho úplně nového. Jo, co bych si vůbec nedokázala představit. Jo. Ne, že bych neměla s něčím takovým jako zkušenost, jako mám s takovou tou, jako s takovým tím být v tom přítomném okamžiku a vlastně jako tvořit z toho, to jo, jenomže ono to mělo tam na tom eh, místě úplně jiný, úplně jinou kvalitu. Jo. Mhm. Že mi to tam nedovolilo vlastně nic hrát, nebo že jsem tam byla prostě tím, čím jsem byla v tu chvíli. Hm. Mhm. Se mnou teď zůstávají dvě otázky. Mhm. Jedna je taková, která mě napadla už před chvilkou, že jaký dopad na tebe nebo na druhé mělo to, že jsi vlastně tady tu zkušenost podstoupila. Ale pak přišla druhá, že co ti vlastně umožnilo, že najednou tam byl ten klid v tom prostoru, na tom pódiu, na summitu, že jsi mohla vlastně být sama sebou a prostě jenom být a zrovna v tu chvíli dělat to, že promlouváš ke všem hostům na summitu, jak těm, co byli teda v sále, tak i těm, co byli na onlineu. Co tam bylo, nebo čím to bylo, že najednou tam vlastně tady ten prostor byl. Hmm. No, mám pocit, že to bylo tím, že jsem si opravdu dovolila do toho vstoupit, do toho, že nevím. Mhm. A, a že jsem jako byla i tak jako trochu taková zvídavá nebo zvědavá, vlastně jaký to bude. Jo, takový jako bych v tu chvíli vlastně neposlouchala, to už bylo předtím, než jsem vstoupila tam, tak jako bych neposlouchala něco, co mi tam říkalo, se zbláznila, nebo jo, to všechno, co ten veškerý chaos, který se děl, tak nějak, že jsem si dovolila opravdu do toho plně vstoupit. A našla jsem v tom ohromný klid a daleko větší pocit opravdovosti. Takový jako... Hmm. Měla jsem pocit, jako kdybych to nedělala já, nebo já nevím, jak to říct. Jako Aha. kdybych tím jenom byla. Hmm. A, a, a to byl nějaký jako krok, hmm, který jsem si dovolila vlastně udělat a nechat se překvapit. No. Já jsem v tom, v průběhu, jak si to vyprávěla, tak já jsem to trošičku se díval na to tou optikou toho mého prožitku, protože jsem seděl vedle tebe a dělal úplně tu stejnou věc. A vlastně v jeden moment mi tam tak jako přišlo, že vlastně to bylo, nebo aspoň z mého pohledu, to bylo to, že si člověk dovolil jít s tou vlastní kůži na trh. Děj se, co děj. Jo. A dovolit si tady toto vlastně vede jenom k tomu, že najednou může člověk být plně sám sebou, autentický.
A vlastně pokud jsme sami sebou, tak tam nemusíme nic kontrolovat, nemusíme si na nic hrát, nemusíme nikomu ani sobě nic dokazovat. Takže spousta tady toho úsilí, které je s tímhle spojené, tak vlastně odpadne. A jak říkáš, my můžeme jenom být. A v tom za mě je opravdu obrovský klid a lehkost. Cože tam nemusí být ta urputnost, že nesmím na nic zapomenout, jo, abych nikde nesmím škobrtnout nebo cokoliv Hmm. takového, protože jo, musím působit jako to, jo, ta dokonalá, jo, a nemůžu dát najevo slabost, jo, a podobně. A tady si najednou člověk dovolí vlastně jít s tou kůži na trh. Shodit všechno tady to úsilí, snažení, vylepšování se, prostě jenom být. A to bylo i za mě velice, velice úžasné a krásná zkušenost. Mně totiž přijde, že čím víc takových jako kroků dělám a dovolím si to, tak mám jako hlubší a hlubší prožitek. A vlastně víc mám pocit, že se znám jako skrz tyhle Mhm. kroky. Jo? Že jako vystupuju z něčeho a, a jako vystupuju do toho neznáma, ale zároveň tam je ohromný ten klid, jak říkáš, a to bezpečí. A já mám víc takových zkušeností s tím, že to není nebezpečný, Mhm. že tam nehrozí to nebezpečí, že právě naopak. Ono to tak jako se tváří, jo. Ono se tak tváří, že je to nebezpečný, ale vlastně, když potom si to dovolíme, tak najednou je to úplně jiný. A ne, zjistíme, tak vůbec se jako ty strašlivý příběhy se nestaly, jo. A tam mám pocit, že prostě více k tomu můžu vracet, k těm zkušenostem, k těmhle prožitkům toho, že to není nebezpečný. Občas zapomenu, jo, to já zapomínám, znovu se chytím, jo, ale mám pocit, že jo, je možný si vzpomenout na tu Mhm. zkušenost a vrátit se k ní. Mhm. To zní báječně. A je tady toto i něco, co chceš předat účastníkům nekomfortního víkendu v rámci Hmm. tvého workshopu? Jo, to bych chtěla, aby to prožili. Aby prožili to, i když mají z něčeho strach a ten krok udělají. Že tam může čekat něco, vlastně můžou prožít něco, co vůbec nečekali. Jo? Jakoby z toho známého, co už mají tak jako prožitý, už to mají vyzkoušený a ještě se jim to jako potvrdí, že tak to je, tak najednou si dovolili vstoupit do něčeho, co, co není tak známý. Jo? Protože tam já nabízím, a myslím, že i všichni, takový to bezpečný prostředí, kde si to můžou zkusit. A vlastně zkusit si to se vším, jo. Bez toho hodnocení, že někomu se něco nepovede, nebo jo, že vlastně o tom to vůbec není. Jo. Je to o té zkušenosti, že vlastně udělám ty kroky, že, že si vyzkouším nějaký nový pohled na sebe, třeba svého partnera nebo na někoho, s kým mám jakýkoliv vztah, protože ten můj workshop bude o vztazích, jak si zažít vztahy jinak, jak si dovolit je zažít úplně nově a, a z vlastní zkušenosti vím, že když je to skrz jako zkušenost, skrz prožitek,
tak to je daleko jako trvalejší, než když následuju nějaký jako návod, který opakuju. A, a že mi přijde, že je to víc na takový ty jako lidský úrovni toho, že tam víc lidí sdílí a naslouchá. A hm, tak. Jenom když jsi říkala, že tématem budou vztahy, znamená to, že musí přijet oba dva z toho páru? Ne, ne, to ne. To určitě ne. A já zjišťuju, že vlastně i když přijede jeden ten z toho páru, tak vždycky to něco udělá s tím celým, jako s tím vztahem. Jo? Mhm. Že stačí, aby jako porozumění bylo na jedné straně, jak vlastně jak tvoříme ty vztahy, jak se i tvoří ta naše nedorozumění v tom vztahu, jak vznikají. Jo? Tak když tomu jeden porozumí, tak se jako vlastně tomu páru uleví. Já vždycky dávám takovou já miluju toho vaření, jo. Ty metafory toho svého vaření, proto si taky říkám kuchařka pro duši. Protože prostě je to jednoduchý hodně, jo. A používám to jako běžně se svými klienty a vidím, jak jako se to vyjasní víc. Je to srozumitelný, že dva vlastně spolu vaří ten vztah, třeba v tom kotli nebo v hrnci. A teď, když si představíš, že každý z těch dvou tam dává takový to, a většinou z toho, že si neví rady. Jo, už najednou to nefunguje, nic, co fungovalo dřív. No a tak tam dáme takový to, no, tak co je asi špatně s tím druhým a ty to jako hledáme, nebo hledáme to, co je špatně s námi. To se taky jako, tam může být obojí v tom, jo. A jak takhle vaříme ten náš vztah, tak když si představíme, že uvaříme něco spolu z tohohle toho, tak, takže to pokud to jako jíme, tak nám z toho není dobře, je nám z toho vlastně špatně. Jo? Mhm. A když jeden přestane tam do toho kotlíku dávat to, z čeho je nám špatně, tak najednou ten pokrm bude takový lehčí. Jo? A najednou už nám nebude tolik. Takže jako by se to promítne do celého toho, protože jako ty vztahy jsou o tom jako spolutvoření, spoluvaření, propojení. Jo? A A tak, tak vlastně z tohohle toho porozumění může přijet jeden, nebo můžeme mít i vztah jako s kýmkoliv jiným. To nemusí být jenom s partnerem. Jo. Tak samozřejmě, že mhm, to je oblast, která je teď hodně taková palčivá, že hodně vztahů, kdy si lidi nerozumí, velmi brzo se rozchází. Jo. Je toho hodně, ale ale takovým způsobem se můžeme podívat na každý vztah, jo, v našem okolí. Že se vlastně můžem podívat nově na tu situaci. Jako v tom prostředí, třeba i v tom workshopu se můžeme podívat na to úplně nově. S tím, že, s tím, že nemusím do toho kotlíku přidávat to starý. Jo, a Mhm. tam je možné si to vyzkoušet. Jo, jak to jako a porozumět, jak to vzniká všechno. Jak vzniká to naše nedorozumění u toho kotlíku. A, no, a, a nevím. Tady, Já jsem si říkal, jestli ještě něco bude mm, následovat, mm, tak jsem tě nechtěl do toho skočit. mm, A
Když jsem tě poslouchal, tak mně to přijde, jak kdyby si s tím měla zrovna tady s tím tu svoji osobní zkušenost. I s tím, že stačí, aby ten jeden začal vlastně do toho kotlíku dávat, začít vařit prostě z jiných surovin než dosud. A že ten vztah vlastně najednou začne chutnat jinak a, a celé se to změní. A pak mi tam napadlo ještě něco a najednou to A mě tak jako trošku vytrhlo. Ale asi to nebylo důležité, protože ta metafora se mi opravdu líbila tady s tím vařením toho společného pokrmu vztahu, který buď to nám vůbec nechutná a není to k jídlu, anebo naopak je to ten největší kulinářský zážitek, jaký vlastně na světě můžeme ochutnat. Hmm, to je pěkné. No, no A vlastně, zkušenost mám osobní, teda musím no, říct. A, no, já jsem tím vším prošla. Já jsem prošla tím vařením, který se nedalo jíst. Vlastně tou zkušeností, jak jsem v tom byla zacyklená. A vlastně byli jsme oba s mužem v tom zacyklený, že vlastně jsme vůbec, bylo to ohromně nevinný, že se to jako vytvořilo samo a my jsme tomu vůbec nerozuměli a zkoušeli jsme toho hodně, jak to udělat. Ale potom jsme došli do fáze, kdy už nešlo jako vlastně vůbec nic, jo. A kdy už jsme z toho byli hrozně unavený, vyčerpaný. Jo, z toho pořád řešení jsme hledali všechno možné. A no a vlastně potom tam přišlo jako nějaký vlastní pochopení. Skrz vlastní zkušenost, že já, že já se vlastně pořád dívám na toho svého muže stejným způsobem. A že nemůžu vidět nic jiného než to starý. mhm, Že jak pořád tam předjímám všechno, automaticky to naskakuje. Takže tam prostě není prostor pro nic nového. A, a první takový krok byl, že jsem si uvědomila, že může být, jaký potřebuje být. A to bylo takový jako, že jsem ho nechtěla měnit. Jo? aha, Protože já jsem jako měla tendenci ho změnit. Jsem si furt říkala, kež by byl takovej a makovej. A to byly další takový ty ingredience, které jsem dávala do toho vztahu. Jo? Byl tam takový tlak na tu změnu jeho. A vůbec jsem nepochopila, že je důležitá změna jako u mě. Že vlastně já potřebuji víc jako poznat, jak to mám. A víc jsem se jako stáhla k sobě. Jo? mhm, A i z toho vlastně přišlo takový porozumění skrz pocit, že si může být takovej, jak jí potřebuje být. A nějak jsem jako opustila to hodnocení pořád, jo. mhm, A no a ono se to trochu jako zlepšilo. Ono vlastně to povolilo na nějaký úrovni, jo. Jenže ještě pořád jsme tak byli takový, jako že jsme si každý tak nějak vařili víc solo, jo, a nebylo to tam jako propojený. mhm, Ale už to, že jsem udělala ten první krok a uvědomila si, že může být, jaký chce, tak to byla velká úleva. Jo, mhm, že tam už nebylo to moje přidávání toho hodnocení, ty kritiky. No a potom
Potom byla další takový velký jako hluboký uvědomění, že jsme si na to šáhli oba a šli jsme úplně do takového, že nevíme, jestli jako spolu být. A, a tam bylo velké uvědomění. Najednou jsme měli jako možnost se podívat na sebe úplně nově. Jo. Mhm. Jako kdyby se něco tak starého, takového jako úplně zhroutilo a najednou tam přišlo něco nového. Mhm. Hmm. A já už jsem jako cítila, že už nechci jako předávat to staré do toho společného pokrmu, Mhm. receptu, receptů. A, Mhm. a vždycky jsem se tak jako zastavila, když jsem tu chuť cítila, toho Mhm. starého. Mhm. To zní moc hezky. A vlastně před, můj trošičku předpoklad teď bude, že vlastně toto bude obsahem toho, na co by si mohli účastníci nekomfortního víkendu vlastně sami sáhnout. Že v podstatě tady toto je pozvánka k tomu, aby mohli zkusit vařit trošku jiný recept v tom svém vztahu, než vaří teď. Mhm. A vlastně ty detaily, jak si na to sáhnout, nebo si sáhnout na cokoliv jiného, co jim vlastně trošku otevře to pole těch možností. Jak ten společný pokrm udělat více chutným, než nechutným. Pomalu nepoživatelným, nestravitelným. Tak aby to bylo s takovým tím krásným hřejivým pocitem v žaludku. Tak vlastně to už si budou muset všichni, kdo tady toto chtějí, tak vyzkoušet na vlastní kůži, Mhm. na vlastní prožitek s tebou na nekomfortním víkendu. Hmm. Napadá tě, Gabi, čím by si ještě chtěla náš dnešní rozhovor uzavřít? Co za tebe třeba nepadlo a vnímáš, že by padnout mělo? Mhm. Mhm. Že ono to někdy vypadá, že si vlastně vypadá to takový ten vstup do toho, z toho nekomfortu, že on vypadá tak jako, že je těžký a my máme kolikrát pocit, že nás se to netýká, protože my to jako neumíme, že je to těžký, jo? Že vlastně ta změna, vypadá to jako větší, než to ve skutečnosti je, jo? Ano. Že vlastně že nás vždycky ta racionální část nás vždycky jako překecá. Jo. A já bych vlastně chtěla pozvat k tomu, jako vyzkoušet i to, že to nemusí být tak těžký to udělat. Jo, zažít si to, že, že to, co si myslíme, nemusí být takový, jaký to doopravdy je. Mhm. A že ta těžkost tam třeba vůbec nemusí být. Mhm. Nádherné. Takže Gabi, já ti moc děkuji za dnešní rozhovor. A s vámi ostatními se těším 25. a 26. července na Malevilu. A tady máte v tomto videu nádhernou pozvánku od Gabi na její část programu. Tak kdokoliv, kdo chcete řešit téma vztahy, nejen ty partnerské, rodinné, ale jakékoliv, tak určitě se přihlašte ke Gabi na její odpolední program. Budeme se na vás moc těšit
Tak aby na tebe se těším někdy brzy, snad zase osobně. Hmm. Tak těším se na vás. Tak se mějte krásně. Ahoj. Ahoj.